Zdravíme občany, především České a Slovenské republiky. My jsme Anonymous, věříme, že jste o nás již slyšeli. Nejsme žádná skupina hackerů a teroristů, jak vám vaše vláda předkládá. Náš cíl je mnohem větší než shodit pár webů. Neděláme to, protože se nudíme, ale protože si uvědomujeme, že demokracie a svobody lze dosáhnout pouze radikální cestou. Vláda si udělala ze svých občanů, z vás své poslušné ovce a otroky, kteří jim financují jejich přepychový styl života a další věci, které jsou pro politickou práci nepotřebné. Z našich daní měli být hrazeni doktoři, policisté, hasiči a další složky státní správy, které vám měly pomáhat. Náhle však pro tyto složky docházejí peníze a roste státní dluh, na zbytečně vysoké platy politiků je však záhadně peněz dostatek. Uznejte sami, něco v tomhle státě proklatě zavání. Někteří mají na tom větší vinu než jiní a ti budou nuceni vysvětlovat. Chcete-li však najít pravého viníka, podívejte se do zrcadla. Pozorovali jste, jak vás vaše vláda okrádá a nic jste kvůli strachu neudělali. Strach z války, nemocí, terorismu, bezpočet podobných věcí skalil vaše uvažování a oloupilo vás o zdravý rozum. Strach z vás vše vysál a taky jste se rozhodli předat vaši zodpovědnost původně demokratické vládě, která však začala těchto možností zneužívat a potají začala pomocí nesmyslných zákonů instalovat vládu novou, nedemokratickou. Po vás chtěli pouze váš tichý a oddaný souhlas. Nyní se však vládnoucí mocnosti po celém světě začaly všímat, že někteří lidé již nechtějí poslouchat lži svých vlád, již jim nechtějí otročit a nechat se okrádat. Protože přišli na jejich zlé úmysly a začali se bouřit. Ovšem tohle si vládnoucí mocnosti nepřejí a tak se co nejrychleji snaží vládnout internet, poslední svobodné médium a ohromný prostor, který nemohou ovládat. Tajně za vašimi zády začali tvořit a podepisovat dohodu zvanou ACTA, naštěstí byli však odhaleni. To ovšem může být pouhé zdržení, pokud nezačneme jednat a neukážeme jim, že si to nepřejeme. Snaží se podkopat základy demokracie, která se začala šířit a vnucují vám jejich prohnilé a protidemokratické zákony pod různými záminkami, abyste je sami schvalovali a podporovali. Snaží se nás zastavit. Mohou zastavit jedince, ale všechny nás zastavit nedokážou. Vaší vlády se bát nemusíte, to ona se začíná bát vás. Jejich starý svět se otřásá v základech a masy lidí demonstrují proti ním. Proč si myslíme, že to můžeme změnit? Protože my jsme Anonymous, jsme studenti, jsme pracující, jsme vaši učitelé i žáci, jsme vaši podřízení v práci, jsme vaši lékaři i pacienti. Jsme různé národnosti a etniky, jsme všichni a nikdo. Nezapomínáme. Neodpouštíme. Jsme legie. Jsme Anonymous. Měli jste nás očekávat.